Žáci prvních tříd základních škol mají za sebou první týden školní docházky. Do prvního ročníku letos nastupovali děti i v základní škole Kosmonosy. Situace je zde poněkud odlišná. Zatímco druhý až devátý ročník navštěvuje školu v prostorách Kosmonoského zámku, děti z prvních tříd se učí ve škole v Horních Stakorách. Tady ve Stakorách otvíráme letos dvě třídy. Dohromady tady bude 47 dětí. Jinak Kosmonovská škola jako taková má dohromady 477 dětí k dnešnímu dni, takže je to, dá se říct, středně veliká škola. Děti jsou v 21 třídách, na druhém stupni máme 8 tříd, zbytek je na prvním, takže si myslím, že práce samozřejmě tam je poměrně dost. Prvňákům vstup v Horních Stakorách do školního života zpříjemnila společnost Dragon Internet. Každý nový žák obdržel malý dárek. My jsme pro děti v prvních třídách připravili kornouty plné sladkého překvapení. Chtěli jsme jim tím připomenout ještě část těch předškolních let, kdy byli zvyklí na bombonky a na sladké odměny. Vlastně je to kornout plný bombonků. Chceme dětem hlavně ukázat, že ta škola není jenom o těch povinnostech, ale i o těch radostech, a chtěli jsme jim rozzářit jejich úsměvy v tom prvním školním dnu. Školákům přejeme úspěšné zvládnutí školního roku, prvňáčkům přejeme, aby ten start zvládli, aby se jim ve škole líbilo, rodičům, aby zvládli taky podporu školáků ve školním roce, no a samozřejmě firma Dragon se bude snažit, aby dodávala kvalitní a stálý internet pro školy. Zřizovatelem základní školy je město Kosmonosy. Vedení školy i města úzce spolupracují. Město Kosmonosy v letošním roce připravuje spoustu věcí, které by měly vést ke zkvalitnění výuky a ke zkvalitnění i spolupráce se školama, jak ve Stakorách, tak v Kosmonosích. Vytvořilo maximální podmínky, je tady velmi plynulá a souběžná komunikace s ředitelem školy, panem magistrem Milanem Petrášem. Dohodli jsme se na pravidelných schůzkách a poradách měsíčních, kdy se vytváří prostor pro dialog s vedením školy na radě města. Město Kosmonosy chystá i některé stavební investice do školství. K tématu připravujeme samostatný příspěvek. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.